Právě jste viděli takzvané hladké zadržení pachatele, který se snažil Soudovi, který vykonával hlídkovou činnost, uniknout. Zde se využívá lovecký a kořistnický pud pejska, který de facto loví svoji kořist. Tím, že tím pachatel se snaží utéct, tak jenom podporuje jeho kořistnický pud a pejsek o to víc se snaží pachatele dostihnout. Jako druhá ukázka bude následovat zadržení pachatele s protiútokem, takzvaný kontrolák. Říká se tomu kontrolní výkon, protože tam pejska si přesně prověříme, jestli je schopný při obranách fungovat tak, jak by měl, kdy figurant naznačuje, že se pejska nebojí, jde do něj, následují i náznaky úderů, pejsek by to měl psychicky ustát a měl by bez jakéhokoliv narušení nebo báze vykonávat svoji činnost. Po tomto zadržení následuje zadržení pachatele při hlídkové činnosti našich psovodů dvěma psy současně. Není to úplně jednoduchý úkol, je potřeba, aby ty psy se trošku znali, aby byli vybráni psy, kteří jsou schopní kousat najednou, protože by se mohlo stát, kdyby byli příliš dominantní, že by se o tu kořist mohli taky poprat. Ale vidíte, že naši psy jsou na to připravení, nemají s tím největší problém. Samozřejmě poté, co psi zadrží pachatele, tak následuje pouštění pachatele na povrch souda, pak by následovala eskorta, prohledání, zajištění pachatele a tak dále. Teď uvidíte zadržení pachatele vykonávajícího podezřelou činnost souvodem, který se bude snažit soudovi ujet na kole. Pejsek si pro pachatele krásně došel, nádherně si naskočil, kořisty hezky ulovil, viděli jste s pěknou razancí, neměl prakticky šanci na tom kole zůstat, okamžitě šel v zemi. Byl to motecký zákrok. Než se připraví další, tak figurant musí, a teď vidíte zadržení do automobilu. Pes proskočil oknem, bojuje. Následovat bude zadržení pachatele, který vykonává nekalou činnost ustřeženého automobilu, který se snaží automobil pravděpodobně odcizit, ovšem byl spatřen naším hlídkařem, který mu v této činnosti bude chtít zamezit. Pachatel už ví, že se o něm ví a snaží se utéct. Když se pro něj ovšem jde, nemá nejmenší problém. To, že pes dokáže strhnout pachatele nebo toho figuranta na zem, je pro pejska a jeho psychiku jedině dobře. Samozřejmě toho pejska to posiluje a je jistější zákrocí.
naší kinologické základně nebo Centrum vojenské kinologie v Kotkyně máme z hlediska služebních psů převážné aktivé většině jako služební plemena belgické ovčáky a německé ovčáky. V poslední době začínají převažovat trošku víc belgický ovčáci. Je to dané tím, že v populaci bohužel jsou německý ovčáci zdravotně na tom trošku hůř. Je tam větší problém s onemocněním kloubů a páteře a různých deformací těch kloubů, takže belgičtí ovčáci celkově v této chvíli vypadají, že zdravotně jsou na tom líp, takže se upřednostní většinou belgičtí ovčáci, takže na to výkopě nám prochází zdravotně. Následovat bude zadržení pachatele, který se pohybuje v zajištěném prostoru a nechce opustit domeček. Pejsek si pro něj tedy musí dojít a protože nechce opustit tu budovu pachatel, tak pejsek pro něj bude muset skočit jeho hořícím oknem. Z hlediska využití služebních psů Armády České republiky máme psy rozdělené do dvou kategorií. Jsou to psy hlídkoví a psy vykonávající speciální pachové práce. Činnost psů hlídkových jste do této doby viděli. Činnost psů vykonávající speciální pachové práce spočívá v tom, že jsou cvičení na vyhledávání drog, zbraní a výbušnin. Teď bude následovat vysazení našich dvou psovodů z vrtulníku. Psovodi ze psem na speciálních postrojích budou z vrtulníku slaňovat a pak budou vykonávat další činnost. Tito naši dva psovodi z okolností vykonávají spolupráci s 601. skupinou v Prostějově, kde jsou takovéto nácviky pro ně běžné. Psovod má připnutého na prsou na speciální postroj psa. Vidíte, že pejskovi to nedělá největší problém, je na to zvyklý. Poté, co slaní, bude následovat slanění druhého psovoda ze psem. Naši výcvikáři mimochodem na Centru vojenské kinologie vedle vysoké míry erudovanosti v oblasti služební kinologie dosahují úspěchů i na úrovni civilních kinologických soutěží republikové i světové úrovně.
podkladem byl štábní praporčík in memoriam Tomáš Procházka, který se umístil na medailových pozicích na mistrovství republiky v mondioringu s následnou účastí na mistrovství světa. A také praporčice Simona Janoušková, několikanásobná mistryně republiky podle Národního zkušebního řádu ZVV3 a fakových pracích zaměřených na stopy, rovněž s následnými účastmi na mistrovství světa, kde se umístila na krásném 7. místě. Zahodina už slavili z vrtulníků, teď bude následovat jejich další činnost, a to tak, že se přemístí společně se psy na místo nebo stanoviště, kde budou zajišťovat kontrolní propouštěcí místo společně s dalším kolegou. Než se dostaví na místo, tak si řekneme ještě něco o našich hlídkovýcích. Hlídkovýci jsou v zahraničních misích využíváni zejména pro svou schopnost točného propátrání zastavené oblasti, umění zadržet a doprovodit nebezpečné osoby do místa určení, či schopnost vyhledat pachatele po zanechané pachové stopě, například při patrovách na hranicích nebo v obydlých oblastech. Nasazení psovodů a psů se počítá i při průzkumu členitých a nepřehledných terénů za účelem odhalení diverzních či průzkumných osob nebo při prohledávání prostorů s ukrytými ozbrojenci. Použití klasické termovize vyhledávání osob vrtulníků je ve válečných podmínkách nereálné. Psovodi se psem doprovází patrolující jednotky buď pravidelně nebo na vyžádání, kde v prostoru pohybu patrol zjištěn pohyb pojeřelých osob či agresivní chování vůči jednotkám. A teď vidíte, že psovodi se dostali na kontrolní propouštěcí místo, zajišťují tam svého kolegu a ke kontrolnímu propouštěcímu místu se blíží automobil. Automobil je zastaven, osoby jsou vyzvané k tomu, aby opustili vozidlo. Osoby se předají a je povolán psovod se speciálním psem na pachové práce, který provede kontrolu vozidla, zda nepřeváží něco nelegálního. Něco nebezpečného.